Dobrý den, začíná vysílání informačního kanálu Hlinsko a také zprávy. Projekt průmyslové zóny zrealizované městem Hlinskem v neužívané části areálu bývalé ETI se opět posunul ke své možné realizaci. Pořízení potřebného pozemku nyní doporučuje Rada města ke schválení zastupitelstvu. Právě zastupitelé na svém posledním červnovém zasedání neschválili pořízení potřebného pozemku. Argumentem byly i nedostatečné podklady od Rady města Hlinska. Rada na svém předposledním zasedání doporučila zastupitelstvu koupit druhou část pozemku, o které od začátku mluvíme. Jde o 2800 metrů čtverečních. Je to podél plotu, který vede podél cyklostezky. Radní se nyní vším opět zabývali a výsledkem je doporučení zastupitelstvu ke koupi. V současné době je to ve fázi, kdy rada doporučila zastupitelům pozemek koupit. Na zářijovém zasedání zastupitelstva o tomto budeme jednat. Předpokládám, že zastupitelé koupy tohoto pozemku podpoří, no a vlastně tím pádem vznikne ve vlastnictví města malá průmyslová zóna, která bude mít zhruba 13 000 metrů čtverečních. K pořízení pozemku a tedy i zkompletování plánované průmyslové zóny se rada města vyjádřila. Vše ale záleží na zastupitelstvu. Rozhodující zasedání zastupitelů by se mělo uskutečnit v pondělí 26. září. Myslím si, že to je pro Hlinsko v jeho novodobé historii poměrně historický krok, protože nic podobného tady v minulosti nebylo. Pokud vše dopadne dle plánu vedení města, bude se moci začít jednat s firmami o možnostech obsazení této průmyslové zóny. I v letošním roce navštívili hlinecké gymnázium KV Rajze lektorka ze společnosti Ornita a chovatel Viktor Čahoj, kteří studentům představili více či méně ochočené obyvatele dutin starých stromů. Přednášky se konaly v pondělí 5. září a postupně se na nich vystřídali všechny ročníky gymnázia, včetně 1. A, která ten den odjížděla na seznamovací kurz. Pro letošní školní rok 2016-2017 Ornita připravila vzdělávací cyklus Šplhavci a obyvatelé dutin. Program představil šplhavce, lesní tesaře, kteří tesají do kmenů stromu své příbytky a vytvářejí stromové dutiny, které později využívají další druhy živočichů ke svému hnízdění, úkrytu a odpočinku. Lektorka pohovořila o nejznámějším a největším šplhavci kontinentální Evropy, datlovi černém. Představila studentům naše nejběžnější druhy strakapoudů a žluny, které jsou někdy nazývány zemními datly. Došlo i na méně známé druhy šplhavců, kteří se v naší přírodě vyskytují velmi vzácně a jsou silně ohroženy. Tam patří třeba datlík tříprstý nebo krutihlav. Studenti sledovali vycpané exponáty na interaktivní tabuli projevy šplhavců v jejich přirozeném prostředí, pozorovali je při lovu, hnízdění a seznamovali se s jejich ochranou. Poslouchali hlasy, které mnozí znali z lesů i zahrad. Lektorka podrobně vysvětlila, čím se šplhavci liší od dalších ptáků. Zdůraznila rozložení pohybu do celého těla při tesání, pevnost zobáku i lebky, délku jazyka uspůsobenou pro lov hmyzu hluboko v dutinách. S živým strakapoudem prostředím se studenti seznámili zblízka. Současně lektorka hovořila o ptácích a savcích, kteří dutiny po šplhavcích následně využívají. Patří mezi ně sovy, síkory, špačci, veverka nebo plch velký a velmi často v nich žijí netopíři. Viktor Čahoj studentům nejprve představil síce roustného jménem Rousek, který loví i ve dne, a také netopíra rezavého, kterého si studenti mohli pohladit. Kromě Austrálie a Antarktidy jsou šplhavci rozšířeni po celém světě, poznáme je převážně podle pestrého zbarvení a silného zobáku. Patří mezi ně i jihoameričtí tukani, jednoho z nich, Arasariho zeleného, přivezl Viktor Čahoj studentům také ukázat. Studenti sledovali přednášku velmi pozorně a určitě splnila své poslání. Cílem Ornity je totiž zvýšení ekologického vědomí, prohloubení vztahu dětí a mládeže k přírodě, podpora a rozvoj environmentálního vzdělávání především v ornitologii. Blíží se říjen a s ním i týden knihoven. Na ten letošní pracovnice knihovny připravili zajímavý program. Za zmínku určitě stojí pokračování virtuální univerzity třetího věku, tentokrát na téma genealogie a literární beseda s historikem a spisovatelem Vlastimilem Vondruškou.
Všechny akce nám podrobněji přiblížila vedoucí knihovny Hanka Novotná. Co se od 1. září bude měnit v ceníku služeb a poplatku? Od 1. září se změnila výše poplatku upomínek z prodlení. Výše první upomínky je teď 20 korun, druhé upomínky 30 korun a upomínacího dopisu pak už 65 korun. Bude i letos vyhlášena čtenářská amnestie? Ano, čtenářská amnestie bude opět vyhlášena, a to v týdnu knihoven, který proběhne od 3. října do 9. října. A čtenářská amnestie vlastně znamená, že čtenáři, kteří již v té době naběhla první a druhá upomínka z prodlení, mohou knihy vrátit, aniž by tuto upomínku museli hradit. Bohužel se tato čtenářská amnestie nevztahuje na upomínací dopisy. Dostali jsme se k týdnu knihoven, ke říjnu. Co na něj chystáte? Kromě zmíněné čtenářské amnestie jsme pro příznivce knihovny připravili také setkání se spisovatelem historických románů Vlastimilem Vondruškou, který přijede do knihovny v pondělí 3. října. Beseda proběhne od 17.30 v 1. patře, tedy v oddělení pro dětské čtenáře. Zájemci mohou svou účast předběžně nahlásit v oddělení pro dospělé čtenáře, ale vstupné, které činí 50 korun, se bude hradit až na místě. Mimo setkání s tímto významným spisovatelem jsme také ve středu 5.10. připravili cestopisnou besedu o australském městě Brisbane a jeho okolí. A pro děti máte také něco připraveného? Děti mohou přijít v úterý 4. října od 16 hodin do oddělení pro dětské čtenáře, kde je pro ně připravena podzimní výtvarná dílna spojená se čtením příběhů. Pro ty nejmenší pak máme ve čtvrtek od 10 hodin připravené čtení pohádek Václava Čtvrtka. Témata Hlineckého hrnečku a výtvarné soutěže už jsou známa? Ano, ta už známa jsou, ale vyhlášena budou až v průběhu toho týdne knihoven. Virtuální univerzita 3. věku začíná 5. října. Mohou se zájemci ještě hlásit? Ano, mohou. Všichni posluchači mohou přijít na první přednášku, aniž by se předem nahlásili, a až teprve po ní se můžou rozhodnout definitivně, jestli kurz budou navštěvovat nebo ne. Závazné přihlášky tedy stačí odezdat až po první přednášce, tedy až do 19. října. Od minulého týdne je v galerii multifunkčního centra zpřístupněna nová výstava. Otevřena byla 6. září a potrvá až do 4. listopadu. Máte tedy spoustu času navštívit výstavu nebo si ji prohlédnout při některém z kulturních programů multifunkčního centra. Fotograf Vladimír Raška zde představuje svoji tvorbu pod názvem Nature and Woman, tedy v překladu Příroda a ženy, což přesně vystihuje obsah autorovy vystavované tvorby. Na 30 rozměrných barevných, černobílých i tónovaných fotografiích se prolínají právě tyto náměty – stromy, příroda a ženské křivky. V letech 1989 až 90 absolvoval Raška školu výtvarné fotografie v Chrudimi. V roce 2000 založil svůj vlastní fotoateliér v centru Pardubic. Od roku 2002 pořádá nebo spolupracuje na pořádání fotografických workshopů zaměřené na portrét a akt. Od roku 2004 se přátelil s Janem Soutkem a spolupracoval s ním na vzniku některých fotografií. Do jeho ateliéru si kromě top modelek našla cestu i například Lucie Bílá. I když zůstává nosným pilířem jeho volné tvorby akt, zakázkové fotografie bývají často z oblasti rodinných fotografií, módní a technické fotografie, svatební fotografie i letecká fotodokumentace. Jak sám autor k aktuální výstavě v multifunkčním centru uvádí, stromy a ženy jsou pro něho symboly života a někdy i smrti. Po letech různých experimentů i snah o co nejpůsobivější, mimořádnou a někdy i šokující fotografii se vrací ke klidnější tvorbě, která ho provází od počátku fotografování. Kousek krásné přírody a linie dívčího těla, to jsou podle Vladimíra Rašky klidná, ale velmi silná výtvarná témata, která se snaží prolnout a zpracovat. Fotografie vznikly v průběhu asi 10 let a autor se stále tomuto tématu věnuje. Výstava je otevřena od pondělí do čtvrtka vždy od 8 do 16.30 nebo při kulturních akcích podle programu multifunkčního centra. Ve čtvrtek 8. září byla v Trhové kamenici slavnostně otevřena nová lávka pro pěší přes řeku Chrudimku. Je postavena na stejném místě jako ta původní, která již přestala splňovat bezpečnostní předpisy a její ocelová konstrukce byla silně skorodovaná. Celkový stavební stav byl velmi špatný. Pro nevyhovující únosnost musela být původní lávka okamžitě uzavřena. Během léta zde ale vznikla lávka zcela nová. Jedná se o ocelovou konstrukci o délce 23 metrů, která slouží jako přechod pro pěší a částečně i pro cyklisty.
Zajišťuje místním obyvatelům, návštěvníkům i turistům bezpečný přechod přes řeku do druhé části obce bez možnosti střetu s automobilem. Zhotovitelem akce byla společnost Mostní a pozemní stavby Čepí. Investorem byl kromě městyse Trhová Kamenice také Pardubický kraj. Lávka byla slavnostně otevřena, jak již bylo řečeno, ve čtvrtek 8. září v 11 hodin. Slavnostního přípitku a následného oficiálního přestřižení pásky se zúčastnili zástupci Pardubického kraje, Jaromír Dušek, náměstek hejtmana pro dopravu a Zdeněk Štengl, koordinátor dopravy a krajský zastupitel. Dále Aleš Meloun, coby člen výboru krajského zastupitelstva pro cestovní ruch, starostka Trhové Kamenice Iva Dostálová a místostarostka Zdena Janovská a také zástupci zhotovitelské firmy. Výše jmenovaní se ujali samotného aktu přestřižení pásky a následného uvedení díla do provozu. Lávku si tak hned mohla vyzkoušet například procházející třída místní mateřské školy nebo několik desítek přihlížejících občanů, kteří byli na první procházku po nové lávce posilněni řízkem z připraveného drobného občerstvení. Trhovokamenickým občanům přejeme spokojené a dlouhodobé užívání této stavby. Dobrý, pěkný to je. Obec Kameničky neustává v pořádání kulturních akcí, zastřešených pod titulem Kulturní rok v Kameničkách 2016. Místem konání té zatím poslední byl kostel Nejsvětější Trojice. Po letní dvojici výstav na obecním úřadu se nyní v Kameničkách zase přesunuli k hudbě. Josef Špaček zde předvedl svoji prvotřídní hru na housle. Během koncertu, který byl zahájen starostkou obce Kameničky Ivonou Jandovou krátce po 17. hodině, zazněly skladby autorů jako Dvořák, Prokofjev nebo Korngold. Houslista Josef Špaček pochází z muzikantské rodiny. Jeho otec Josef Špaček je violončelistou České filharmonie. Mladší bratr Petr Špaček je rovněž violončelistou. Hře na housle se věnuje od svých 6 let. Jeho prvními kantory byli Hana Metelková, Pavel Prantl, na pražské konzervatoři pak Jaroslav Foltín. Již po prvním roce na konzervatoři byl přijat na prestižní školu Curtis Institute of Music ve Filadelfii, kde studoval v letech 2004 až 2009. Od svých 13 let se zúčastnil též mnoha hudebních houslových kurzů pod vedením mnohých houslových virtuózů. Od září 2009 pokračoval ve svých studiích na Juilliard School v New Yorku, která dokončil v květnu 2011. V červnu téhož roku nastoupil do České filharmonie na post koncertního mistra. V roce 2015 obdržel dřevěnou medaili Kraje Vysočina, udělovanou mladým osobnostem. Hrál s mnoha významnými světovými i českými orchestry a vystupoval na významných pódiích po celém světě. V roce 2007 se Josef zúčastnil jako koncertní mistr New York Strings Orchestra Seminar, kde vystoupil na dvou koncertech v Carnegie Hall. V roce 2009 zde účinkoval jako koncertní mistr Curtis Orchestru. V roce 2006 vydal svoje debutové CD, po němž následovaly dvě další. Publikum v Kameničkách odměnilo mladého hudebníka zaslouženým potleskem. Další video ze sobotního koncertu uvedeme na webu ahp.cz v sekci Kameničky. Nyní je na řadě sport a nejprve to bude fotbal. FC Hlinsko uplynulé neděli 11. září sehrálo domácí utkání s celkem Dolního Újezdu. Početné publikum v neděli vidělo celkem 4 branky a došlo i na nepříjemné zranění, kdy musel zasahovat záchranný vůz přímo na hrací ploše. Příznivci fotbalu se sešli v neděli v Hlineckých Olšinkách v 17 hodin. Domácí tým FC Hlinsko, který se aktuálně pohybuje na 8. příčce krajské tabulky, přivítal hosty z Dolního Újezdu, setrvávajícího na poslední tabulkové pozici. Hlinsko tak bylo jasným favoritem, což začalo brzy potvrzovat. Už v 7. minutě otevřel domácí hráč Zdeněk Dostál skóre přesnou střelou k levé tyči soupeřovy branky. A následovaly i další šance na straně domácích. Další změna skóre přišla v 15. minutě, kdy střelec první branky Zdeněk Dostál proměnil nařízený pokutový kop ke spokojenosti domácího publika a příjemným 2-0. Hlinečtí ale nebyli jediní, kdo se během prvního poločasu zapsal do střelecké listiny. Po sporné ruce ze strany domácích se v 18. minutě z pokutového kopu trefil hráč Dolního Újezdu Jakub Pešina a snížil stav na 2-1. O minutu později se hostím dokonce naskytla další vydařená šance, ale zůstalo pouze u ní. I další minuty utkání přinesly několik nadějných šancí, tentokrát na straně domácích, ale skóre se již během prvního poločasu neměnilo.
Do druhé půle se tedy nastupovalo za stavu 2-1 pro Hlinsko. Skóre se opět zvyšovalo až v 52. minutě, a to ve prospěch hlineckých, i když míč mířil do branky z kopačky dolnoujezdského hráče. Po nahrávce mezi hlineckými hráči totiž míč soupeř stečoval a vlastním gólem tak posunul hlinecké na 3-1. Tempo hry neustávalo a Hlinsko se intenzivně snažilo vstřelit další branku. Soupeřův brankář tak byl několikrát ostřelován, ale míč se brance vyhýbal. V 63. minutě ale zahrozil i soupeř a od proměnění ho dělila pouze tyčka. Pro hlinecké dobře rozhraný zápas však přerušilo v 65. minutě nepříjemné zranění na hřišti. Jeden z hráčů dolního újezdu si při hře způsobil komplikovanou zlomeninu nohy a po telefonické konzultaci se záchrannou službou bylo rozhodnuto s hráčem nehýbat a počkat na příjezd záchranky. Hra tak musela být zhruba na 20 minut přerušena. Na hřiště mezitím dorazila záchranka, doktoři zlomenou nohu na místě zafixovali a následně zraněného odvezli do nemocnice. Sanita opouštěla hrací plochu za uznalého potlesku publika a hra mohla po přerušení pokračovat. I když se především ze strany domácích podařilo ještě několik pěkných šancí, skóre hry se již neměnilo a Hlinsko tedy porazilo dolní újezd 3-1. Ve středu 31. srpna se na hlineckém fotbalovém stadionu uskutečnilo předkolo poháru mládeže Ondrášovka Cup pro sezonu 2016 až 17. Mladí fotbalisté ročníku 2004 sehráli turnaj za krásného letního počasí. Do Hlinska dorazili vedle domácích i Cidlina, Chotěboř, Půchov, Trutnov a Most. V prvním kole turnaje remizovalo Hlinsko s Chotěboří 0-0. Ve druhém Hlinečtí opět remizovali, tentokrát však 2-2, a to s celkem MFK Trutnov. Ve třetím kole, které startovalo přesně v poledne, na Hlinsko čekal soupeř z regionálního mládežnického sportovního klubu Cidlina, který Hlineckým uštědřil porážku 0-2. Ve čtvrtém kole vyšel na hlinecké chlapce Mostecký fotbalový klub, se kterým si ale domácí hráči poradili a porazili ho 2-1. Poslední páté kolo přineslo rozhodující výsledky. Hlinsko se v něm střetlo se slovenským Půchovem, kterému podlehlo 2-3. Hlinecký turnaj tedy nakonec vyhráli fotbalisté z Cidliny. Na druhé příčce se umístili hráči z Mostu a na třetí tým Trutnova. Domácí FC Hlinsko skončilo na 5. místě. O den dříve se ve Vyškově odehrál rovněž turnaj Ondrášovka Cup, tentokrát pro ročníky 2005. Zde se hlineckému týmu dařilo o poznání lépe a celý turnaj vyhrál. Hlinsko porazilo Vyškov 1-0, Kohoutovice 2-1, se Svratkou remizovalo 2-2, s týmem Star Brno vyhrálo 3-0 a Slíšní remizovalo 1-1. Oddíl karate Hlinsko vedený mistrem sensejem Miloslavem Zdražilem pořádal 3. a 4. září v Hlinecké Sokolovně seminář karate s japonským mistrem bojových umění Shihanem Takeji Ogavou, 9. dan karate do. Na tuto velmi výjimečnou akci se sešlo celkem 31 účastníků, z toho asi 23 držitelů černých pásů. Takeji Ogawa, jeden z největších odborníků na karate, žijící toho času v Evropě, s účastníky celkem absolvoval po 2 dny tréninky zaměřené na ty nejlepší způsoby efektivního provedení technik v karate, pohyb při kumite, práci s těžištěm a maximální účinnost krytů, úderů a kopů. Shihan Takeji Ogawa všem svou vitalitou, dobrou náladou a neuvěřitelnou pohyblivostí ukázal, jak zdravý a čilý může být člověk v 76 letech, pokud se celou dobu věnuje bojovým uměním. Seminář byl pro všechny zúčastněné velikým přínosem a neopakovatelným zážitkem. Zprávy jsou u svého konce. Naschledanou.